čauky lidí. Dneska budeme dělat ochutnávku na tohle lízátko, které má takový obal. Sweet Corner. Mám blesk, protože mi to někdo doporučil, že pak je lepší teda kvalita, což jde to vidět, tak třeba tady, jde to vidět hezky teda. A tady budeme teda natáčet ochutnávku na Sweet Corner. Je to tohle lízátko. Nevím, kde jsem ho měl naposled, ale mám, že ho zase stojím. Je to hezké. Já se s dovolením. I když mě to ani tak nerozostří. No, to je jedno, vypadá to tak. Jak fakt, mě to ani nezostří. Dobrá ráno. Telefon se asi teprve probudil, počkat. No dobré, protože to vypadá tak. Měl voní to jak, já nevím, co mi to připomíná, nějaký slaný karamel. Dobrý, jdu ochutnat. Je to teda dobré. Takže chutná to jak, nevím, ale je to fakt dobré. Dám si ještě samozřejmě. Takže, kvůli jsem to teda cucal, ale je to fakt dobré. Takže nevím, kde se to kupuje, ale doporučuju. Prčic. No a prostě je to, jakože je to dobré. Prčic. No tak spadlo, počkej. Počkejte. Byste měla mít. Dobrý, takže tohle doporučuji, je to dobré. Takže i ten obal vypadá hezky. Ještě si ukážem. Takhle vypadá ten obal. Je hezky udělaný, ale no prostě, takže je to dobré. Pořád mi to musí padat. Takže ten stan už mám asi 3 roky, no. Jakože doporučuji toto lízátko. Určitě, když to někdo to uvidíte, jak si to kupte. Je to asi to lepší než normální. Jakože dávám tomu vzhled třeba to prčit. Dobré, já s tím praším. Takže vzhled, jakže obalu. To obalu dávám asi, kolik tomu dám? Takže asi 9 z 10, je to fakt, jakože to ti hned, jakože prostě buchne na jazyk, že to potřebuješ odzkoušet. Takže je to zase, že jo. Počka. Ops, no dobrý. Takže asi, jakože tohle má i dobrý takový ten držák, že to není takový ten papírový držák, jak kdyby, takový víc plastový. Takže ta chutnost je jakože fakt super. 10 z 10 tomu dávám se vším. A když to někde uvidíte, tak si to kupte. Jenom mě otravovala mamka, ok. Takže tomuhle dávám 10 z 10. Jestli to někdo uvidíte, tak si to kupte. Ještě vám teda ukážu ten obal. Určitě si to kupte, jestli to uvidíte, je to fakt dobré. Můžete i vy teda na tom natočit třeba ochutnávku nebo to ochutnat sami. Je to dobré, doporučuji. Nedoporučuji moji inteligenci, protože mě se to takhle převopilo. A půjdu ještě natáčet, že jo, další videjka, třeba ten Brookhaven, nebo jak se to říká. Nevím, co tam úplně budu dělat, ale půjdu to natáčet, no a tak no. Loučím se to u tohohle videa, dejte prosím like, že jo, odběr, ať máme už brzy 200 odběratů, protože bych to hrozně chtěl. Čauky a děkuji za to, že můžu dělat ochutnávku, aspoň se najím.